baví tě to? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Vodku. Jasný, není na co čekat. Když někoho balíš, tak jeden z vás prostě musí být připitej. Aha. Tak která to bude dneska? Fešná teta. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Ahoj. Ahoj. Všiml jsi, že jsi tu jediná, kdo se usmívá? Jo, přesně tohle myslím. A co říkáš, že se teďka stane? No teď se budem bavit. Tak jo. No pojď, dáme si něco. Rande v klubu, pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Na co máš chuť? Já. Tak já vím, co si dám. Juice. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík. Není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Tady to máte, děcka. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchodky. Hezky, tak to záleží na tobě. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak se tam máš dál. Povídání o rodičích, muchlování na kanapě. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuji pořád. No to máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. Takže novinářka, O čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. O čem myslíš, že mluví ti dva? Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá, ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš nějakou to, mladou, nějakou, jo? Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Klídej. Co je? No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? Nemám přítelkyni. To nevadí. Ale nech si toho, jo. Omluv mě. Mocík můj, ty jsi mi nezavolal, odkdy jsme se rozišli. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, jak si konečně prestal hledat tu svoju pravu. Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Ano, bude. Ale keby jsem ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej? Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítim. Nebudem tancovat? No, jasně.
Pojď ven! Tak jo! Tak jo! Tak já si jdu pro věci! Tak fajn! Víno! A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Tak můžeme jít. Prousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Tohle? Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. Hele, tak já radši asi půjdu, ať stihnu ten autobus. Počkej, nechoď ještě. Ráno mám u závěrku. No tak to můžeš napsat u mě. Hele, tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jedno chudící kliše. No tak ale to já nejsem to přesně. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Tak kam? Dobrý večer. Dobrý večer. Pizzu, prosím. Kolik si jich dáte? Já nechci, dík. Jeden kousek, prosím. Prosím. Jaký to máš? Chceš? Mhm. Dík. Tak jdem. Ten článek. Čau! Kdo to je? To je Filda ze základky. Známe se léta. Zdarec. A kdo je tohle? Dana. Dano, tohle je Filip. Musíš být výjimečná. Obvykle si jména nepamatuje. A co vy dva spolu máte? Co? Nic, ale je to na dobrý cestě. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Tak pojď. A teď mi pověs něco o tom článku. To je složitý. V pohodě, mám čas. Obalení. Téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam jsi byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Pořád si na tebe nemůžu udělat názor. To je jen otázka času. Času? Kolik je hodin? Za 10 půlnoc. V kolik ti to jede? Celou. Kudy? Doleva. Jo? Ale my to přelezeme. Přijdem se ten článek. Pomůžu ti.